Jak to kdysi vypadalo ve Vrchlabské ulici, kde byla prodejna Baťa, stará pumpa anebo hostinec u Halíků? I to se probíralo na Vpořadí už 18. letopiseckém setkání. Zahájil ho pan tajemník kbelského úřadu symbolickým zapálením svíčky na adventním věnci. Židle zasedacího sálu návštěvníci tentokrát zaplnili beze zbytku. Myšlenka pořádání letopiseckých setkání vznikla na úřadě zde z toho důvodu, že se vlastně nedochovala, není k dispozici ta původní kniha o kbelích z minulého století. Hlavním tématem, které se řešilo mezi stoly s cukrovým, byla proměna kbel ve fotografiích. Paní kronikářka při té příležitosti návštěvníkům představila nový kalendář na rok 2014 s dobovými fotografiemi kbel. To, když se podíváte tady na tyhle ty obrázky, tak je to krásně vidět. Myslíme, že to občany zaujme, protože všechny ty letopisecké setkání, co se konají, tak mají velký ohlas. Mně je 92, jo. A byl jsem rád, že prostě jsem se mohl zúčastnit tady prostě toho sezení, jo, kde prostě se tady objevili starší lidi, ale poměrně už o generaci mladší, že jo. Takže jsme si všechno vyříkali. Letopisecká setkání budou pokračovat i v příštím roce. Na tom prvním, lednovém, pamětníci dostanou ještě teplý výtisk nového kalendáře. Dělal v kotelně ten pan